Počkejte. Máš to červený, máš to? Jo, D-Bliž na Xbox Live. Máme Connect. Yes. Děláš moc rychle. A co, 3 hodiny? Tak, teď jdeme na to. Teď si ti tam ukáže přesně, co máš dělat, ty postupy. Dáš pokračovat. Teď první jméno chce. Dáš, já nevím, dám třeba. Macena, ne? Dám Macena. Kde to tady řete? Macena. Dáš první jméno. Dáš pokračovat tady. Je to blíž, Nikolo. Já mi se klepou ruce. Pokračovat, jo. Ale ani Nikolo. Teď e-mail to chce. První je jméno, pak to chce e-mail. Tak dáš Macena. Macena. Tam furt přeskakuj, podívej. No. Takový černý furt se dá. Macena. Přeji, on to nevidí, dej to blíž, Macena. Blíž, no, Macena. Jo, já dám tady ten můj e-mail. 1, 2, 3, 4. No podívej, co se tam dělá, dej. Zavináč. No dobrý, no. Ještě to je blbý, dej to blíž. Poslusím ten stůl. Gmail. Gmail. Tak, tečka. Podívej, podívej, jak to... Nevím, no. Co to je? Nevím. Kom. Jo. Pokračovat znova. Jo. OK. Aha, už jsem tam zaregistrovaný. Gmail. Jo, já tam mám, nemám tečka. Do prdele. Znova. Ježiš. Ma. C. Na. Macena. Tam si dáš svůj e-mail, jo. Nebo můj, to je 1, 2, 3, 4. Zavináč, Gmail, Gmail, jo, tečka, k, o, n, dáš hotovo, pokračovat, čekáš. Teď to chce password, teď co to je, to znamená u tebe, že to chce heslo. Na te, no, tak dáš heslo, já dám třeba. Biba, 1, 2, 3, 4, pokračuju dál, tak, aha, počkej, tam musím dát jiný heslo. Ty krá. Počkej, protože už jsem tam zaregistrovaný, ne? Tak dám Nikola. Co děláš, e-mail? Password. Jo. 1, 2, 3, 4. Protože už mám ten e-mail zahotovej. Jo. No. Teď se ti ukáže tohle, že to je, viď? Tak pokračuješ dál. Jo, teď e-mail adresy k servisi Hotmail Windows Live i adres. More save, more info. Co to je? Hotmail, you like. Hotmail Windows Live. Dám pokračovat. Password server Hotmail, ty vole, to chce Hotmail dělat e-mail. Live password. Polož to, když ti to nebaví, tak to polož. Dej to tady. Počkej. Ty vole. No to teď to dělám. 4. No jdi jíst. ID, ten kentrak, ID and password. Different, aha, different email, Nikolo. Jaký máš, Nikolo? Nikol Biba. Ty máš Nikol Biba, víš? Ni, k, ol, b, i, no? B, b, a, ne? No. Zavináč? Jo. Zavináč, jak to máš? Seznam. S, e, z, no. Am. Tečka.
C. Z. Tak. To je password. Jaký máš, Niko, na to? Bebíčko. D. E. D. I. Č. K. A. Doufám. To je znova password dáš. Jak ti to ukáže, to chce znova password, tak dáš znova jako heslo. Dáš zase B. B. Č. K. O. Tak. A už jsi tam. Takhle půjdeš dolů, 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 dolů. Vybereš si, co chceš. Tam je napsáno, ty to máš česky, tam je napsáno. Třeba, řekněte vaše první auto, řekněte, co se vám zlíbí, řekněte otázka, tohle. Otázky, víš? Tak ty řekni, já tady mám třeba, řekněte první auto. Tak já kliknu na první auto, křížek, a napíšu třeba B, M, V. Jako bavorák. Auto, tam křížek, tam OK, ale to chce pět. Tak tam nedávej bavorák, tak tam dej třeba, já nevím, napiš tam třeba Škoda. To je pět slov, musíš dát minimálně pět. Š, K, O, D, A. To je pět písmen, když si vybereš třeba auto, nebo tam je otázky, to budeš mít česky, tam bude třeba psa, jakýho máš, jakou máš rád barvu. Tak já jsem dal auto, Škoda. Dáš křížek. Řekni, že to chceš, se ti ukáže, buď, že to chceš, aby ti to odepsali ti zprávou, SMS-kou, anebo že chceš e-mailem. Ty dáš e-mailem, protože to se to je blbost. Dáš e-mail, teď, enter your alternative e-mail. To je alternativní, tak to je znamená, že dáš jaký druhý e-mail chceš ještě. Tak dáš třeba, dám M, A, C, E, N, A. Jo, dám 12, to už je druhý e-mail, protože to je alternativní, tam kam ti chtějí posílat zprávy. Jo, dám se, se, z, no, kde no, vidíš někde no? No, já jo, to slepá. Já vůbec nevidím no, ale. Tam, vedle mal. Jo, n, se zná, co jsem to udělal, do prdele. Seznam. Dáš. Sorry. Tečka. C. Z. Hotovo. Teď co půjde po tobě chtít datum narození. Jak dáš ten alternativní e-mail, nedávej ten samý e-mail, dej jiný e-mail. Dám třeba 1.1.2002, co se mi teď ukázalo. Dám hotovo. Jo, teď dáš jenom, už máš všechno, teď už dáš jenom continue, teď má pokračovat u tebe, dáš pokračovat, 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 your first name, to musíš být, počkej, to, nebo dáme other account, taky ne, nebo tady to zpátky, no, dáme tady, jaký chceš jméno na online, tak dáš třeba, já dám třeba, já nevím, dám třeba hovado, jo, ho, v, a, D, O, jo, dám pokračovat, teď je to chtěl, enter your email, adres, for Hotmail, nebo tak, tak zase e-mail, jo, jak to, počkej, no tak teď počkej, parent is Chelsea, to Xbox Live, Nikol, teď si kamer, že čel, akon, aha, do prdele, Nikol, já jsem udělal 2002 a on nemůže hrát, to je, chápeš, já jsem dal blbej datum narození, tam musí dát staršího narození. Oterako. Do prdele. Ty vole. No, tak musíš být znovu celý. Ne? Ne, počkej, já řeknu jenom Leonovi, jak tam je to alternativní, tak tam musí dát AC. No. A. No jako mě už bolí ruka, už je to 10 minut. Jo. No dobrý, to pak tam dá na to narozit, vypni to.